Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na představení práce architektů, které by měly vést k zadání architektonické soutěže pro rekonstrukci náměstí Karla IV. Ve Staré Líšni. Moje jméno je Martin Přiborský, jsem druhý místostarosta, který má na starosti od konce minulého roku veřejný prostor. Takže tohleto téma spadá do mojí gesce, ale ono to není jenom o tom, je to i o tom, že je to téma, které mě jako starolíšňáka bytostně zajímá. Se mnou jsou tady pánové architekti, jednak pan architekt Zbyněk Kryška, který spolupracuje s radnicí na přípravě té architektonické soutěže. A potom je tady pan architekt Robert Sedlák, který se v minulosti podílel na zpracování studie na nadace partnerství, která nějakým způsobem mapovala názory veřejnosti na problematiku náměstí jako takového. Já bych jenom na úvod řekl, že ty důvody, proč tady vlastně jsme a proč řešíme náměstí Karla IV., těch je mnoho. Je to už několik desetiletí, co se v Líšni vedou debaty o rekonstrukci náměstí Karla IV. A to proto, že v podstatě nám náměstí chybí. Chybí nám společenský prostor, kde bychom mohli organizovat různé kulturní společenské akce, jako jsou hody, jako jsou farmářské trhy, vánoční trhy, jakékoliv jiné akce. Chybí nám v centru Staré Líšně prostor pro klíčové služby, jako je třeba zdravotnictví, lékárna, pošta, které jsou z toho důvodu rozesety po okolí a není to úplně pohodlné. Chybí nám tam možná i nějaký prostor pro relaxaci, menší parčík nebo místo, kde by člověk si rád poseděl a nějakou dobu se zdržel. Samozřejmě tam máme určité problémy, jako nedostatek zeleně, nedostatek parkovacích míst. A vůbec dalo by se říct, že náměstí Karla IV. Je dneska spíš dopravním uzlem, kde člověk vystoupí, nastoupí z veřejné dopravy, jde si nakoupit, ale jinak nemá důvod se tam moc zdržovat. A tohle všechno bychom chtěli změnit. A v podstatě dát obci, která v podstatě má rozměry okresního města, aspoň jedno funkční náměstí a přirozené centrum. V posledních letech, v podstatě nebudu dlouho zdržovat, ale seriózní debaty o rekonstrukci náměstí začaly už v 90. letech, hned po revoluci, kdy se uvažovalo o tom, jak zastavět Proluku. Byl tady konkrétní projekt na vybudování polyfunkčního domu v Proluce a na vedlejších parcelách. Dneska máme optiku a cukrárnu. Ten bohužel nebyl realizován a potom v podstatě všechno ustalo. Práce se zintenzivnily až kolem roku 2015, kdy byla uzavřena spolupráce s nadací partnerství, která nějakým způsobem oslovila širokou veřejnost a snažila se zmapovat, jaké jsou problémy náměstí a jeho okolí a co by si lidé přáli. Během zpracování této studie a po ní proběhlo několik veřejných debat, ať už na faře nebo tady v sále Velké radnice. To bylo v roce 2015. O rok později byla zpracována ještě dopravní studie společnosti PKO Ossendorf, která řešila různé možnosti změn dopravního řešení na náměstí. A potom si celou tuhletu množinu podnětů vzala kancelář architekta města, která začala připravovat zadání architektonické soutěže, protože už tehdy byla všeobecná shoda mezi zástupci politických stran v Líšni, že bychom měli postupovat touto cestou, spíše než oslovit jednoho architekta, aby nám něco navrhl, tak zorganizovat soutěž, kde dostaneme spoustu návrhů, ze kterých si potom budeme moci vybrat. A ty práce toho KAMU pokračovaly až do loňského roku, kdy v podstatě bylo připraveno jakýsi návrh zadání. Ale potom už byly volby a nebyla politická vůle rozhodnout o takto zásadní otázce a všechno se vlastně přesunulo až do tohoto roku. Tento rok už ovšem KAM měl jiné úkoly a neměl kapacity na to, aby se té věci dál věnoval a proto městská část hledala nějakého jiného architekta, který by nám pomohl
úskalími toho procesu architektonické soutěže projít. A tím člověkem pan architekt Zbyněk Ryška, který je zkušený organizátor architektonických soutěží. A já jsem ho pozval spolu s panem architektem Sedlákem, aby vám jednak trošičku osvěžili, o čem jsme se tady bavili v roce 2015, jaké byly hlavní závěry těch studií a co plánujeme v následujících měsících, jak by to celé zadání, ta jeho příprava měla pokračovat a jak by měla vypadat ta architektonická soutěž a co od ní vlastně můžeme očekávat. Já teď bych předal slovo panu architektu Sedlákovi. Děkuji. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Takže mým úkolem teď je zrekapitulovat, co se vlastně dělo v tom roce 2015 a jaké byly výstupy, protože naším úkolem vlastně bylo zmapovat, tedy, jak už bylo řečeno, názory všech těch důležitých klíčových hráčů v území, kterými jsou jednak vlastníci těch objektů, zástupci institucí, které tam působí, ale i nejširší veřejnost, ať už počínají místními obyvateli, kteří tam bydlí, ale i lidmi, kteří vlastně to území využívají. Takže můžete vidět vlastně takový přehled těch aktivit, kterými jsme se zabývali. Začali jsme setkáním s těmi pozvanými klíčovými partnery z místa. To bylo setkání asi 20 lidí, které proběhlo na faře, kde jsme se mohli v té menší skupině právě bavit s těmi, kteří na tom náměstí mají svoje konkrétní zájmy, jsou tam prostě zaangažovaní velmi silně. Následovalo i setkání s širokou veřejností, kde někteří z vás jste možná byli a pamatujete si, jak jsme tady v tomto sále sepisovali vlastně hodnoty, problémy, náměty na řešení, co s tím náměstím. My jsme se potom všechno toto snažili vlastně nějakým způsobem dát dohromady do toho výstupu, který právě měl být zadáním té rekonstrukce náměstí. Už tenkrát se mluvilo o soutěži, ale právě nebylo ještě úplně jasné, jak to uchopit. Proběhla i anketa, které se zúčastnilo asi 280 respondentů, takže poměrně slušný vzorek, i když samozřejmě na to, že se jedná o jeden z klíčových prostorů Líšně, tak mohla být ta účast ještě vyšší, ale i tak to číslo těch 280 odpovědí už dává jakýsi obrázek o tom, co si lidé představují. Někteří klíčoví hráči se třeba neúčastnili toho setkání úvodního, takže jsme za nimi šli osobně. Mluvili jsme například s panem majitelem toho centra Charlie, bývalého dneska vlastně té prodejny Coop. A kolegyně socioložka dělala i hloubkové rozhovory s lidmi na náměstí, kteří tam třeba seděli na lavičce, tak je trošku vyspovídala do hloubky, aby zjistila to, co se jakoby skrývá pod povrchem toho povrchního vnímání. No a teďka bych vám teda krátce představil, k čemu jsme došli. Kromě těch rozhovorů, setkání jsme měli samozřejmě čas i na to, abychom si to se s tím místem seznámili podrobně. Takovou tu architektonickou, urbanistickou analýzu, to vám představí pan architekt Ryška zřejmě. Já bych tady jenom upozornil, že jsme se zabývali i třeba analýzou parteru, to znamená, snažili jsme se zmapovat, kde vlastně na tom náměstí, na těch hranách toho náměstí, které jsou pro ten veřejný prostor velmi důležité, kde se něco děje, kde se lidé nejvíc pohybují, kde mají ty příležitosti, aby vůbec tam ten život veřejný se nějakým způsobem rozvíjel a kde naopak jsou nějaká hluchá místa, která potřebují nějakým způsobem propojit, překlenout. Teď už takové zhrnutí hodnot území, které ze všech těch vstupů vlastně vzešly, tak bych jenom ty nejdůležitější zmínil. Jako hodnoty všichni, kteří se zúčastní toho procesu, tak považují za jednu z hlavních hodnot dostupnost služeb a obchodu. Opravdu je to takové místní centrum této vybavenosti.
Jako hodnotu jste označovali i to, jakým způsobem tam funguje hromadná doprava. To znamená možnost odtud se dostat dál po městě nebo i třeba z hlediska přestupů mezi jednotlivými spoji a podobně. Na třetím místě v anketě historický ráz náměstí. Myslím si, že to je zřejmé, že to nemusím nějak dál komentovat. Ten historický ráz určitě měl být zachován a naopak jakoby podpořen tím novým řešením. To je asi všem jasné. Co se týče problému, tak samozřejmě to vnímáme všichni, že té dopravy tranzitní je tam poměrně hodně a narušuje vlastně celistvost toho prostoru. Tím pádem i jakoby ta klidová funkce toho náměstí, toho prostoru je potlačená, protože de facto tam člověk těžko hledá nějaké klidné místo, kde by spočinul. Ta poloha obchodu uprostřed náměstí samozřejmě byla taky předmětem debat a v té době, kdy my jsme před těmi 4 lety zpracovali ten výstup, tak v podstatě nebyla varianta jiná, než že tam ten obchod zůstane, protože byl v soukromých rukách a nebylo vlastně nějaký nástroj, jak ten objekt třeba vykoupit, nebo prostě o tom se tenkrát vážně neuvažovalo. Těch problémů je tam samozřejmě ještě celá řada, ale nebudu zdržovat. Myslím, že se k ním dostaneme třeba dál v debatě. Ještě zmíním nedostatek parkovacích míst, což samozřejmě je problém mnoha prostorů, kde se něco děje, kde prostě jsou služby, obchody, kde lidé přicházejí nejen pěšky, ale i přijíždí autem a chtějí se tam nějakou dobu zdržet a zaparkovat. Víme, že v tom území také jsou proluky, které jsou tam už dlouho, takže i ty byly často zmiňovány jako jednak problém, ale samozřejmě i potenciál, protože mohou doplnit právě hrany náměstí, nabídku služeb a podobně. Co se týče už pohledu do budoucna, námětů, příležitostí pro řešení, jakoby zadání pro architekty, z čeho by měli vycházet, tak opravdu velmi důležitou vnímáte budoucí funkci odpočinkovou toho náměstí, takže v těch schématech mapových vždycky se snažíme vyznačit ta témata i nějakým způsobem prostorově, takže nabízí se, jsou tam plochy, které mohou být upraveny pro ten odpočinek a pro, jak říkal pan místostarosta, i vlastně ty společenské akce, které by tam našly svoje místo, které dnes chybí. Co se týče dopravy, tak to bylo také velké téma, protože se asi dozvíte potom v dalším příspěvku, že jakoby v územním plánu byla nebo je doposud řešení, které je jiné než to, které dneska funguje, ale dopravní studie prověřovala různé varianty a v podstatě to vypadá tak, že zůstane ta křižovatka Mívkova-Ondráčkova jakoby ne průsečná, ale ta, která, nevím teď, jak se přesně jmenuje, ale odsazená, ano, odsazená. Děkuju. Takže zklidnění dopravy určitě téma, protože v podstatě náměstí by mělo být v první řadě pro ty, kteří tam přichází pěšky, kteří se tam pohybují pěšky a nemělo by to být podřízeno dopravě automobilové, ale naopak té pěší, čili pokusit se nějakým způsobem sklidnit dopravu. O využití proluk už jsem mluvil, velmi důležitá je proluka parcela podél ulice Mívkovy, tady v této části vlastně směrem ke konečné tramvaje, protože ta je v majetku města, a je možné tam umístit nějaký ten veřejný záměr, který také může být vlastně o jehož náplní, můžete vy nějakým způsobem spolu rozhodnout. Tak, říkám, těch bodů je tam hodně, ale asi ve stručnosti takto, abych nezdržoval. Tak se vrátíme k tomu v debatě.
No a to zadání potom jsme tady z těch zmapovaných problémů, hodnot, příležitostí překlopili do takových 4 bodů toho zadání. Snažili jsme se samozřejmě to formulovat poměrně obecně, abychom nechali volnost těm architektům, čili jsou to takové spíš principy, než nějaké konkrétní návrhy. Řekli jsme, že by bylo potřeba posílit charakter náměstí jako centra Staré Líšně a místa společenského života, což znamená to náměstí se pokusit nějak prostorově sjednotit, aby prostě mělo jednotný charakter, jednotný ráz, a co se dá vlastně podpořit výsadbou třeba stromořadí, které nějak ten prostor sváže nějakou jednotnou dlažbou, prostě nějakou jednotnou úpravou, která to náměstí trošku zcelí. Pak samozřejmě druhý bod, ta kýžená místa pro akce, pro setkávání, pro ten společenský život. O zelení už jsem se zmínil a vlastně tím, že většina těch obchodů je situována zatím na té straně u ulice Mivkovy, tak tam ten chodník, který dneska je poměrně široký, ale je hodně členěný různými sloupy a dalšími věcmi, tak vlastně ho nějakým způsobem zase povýšit, dát mu nějakou vyšší kulturu, tak aby byl takovým korzem. Další důležité téma vlastně jsou pěší vazby v tom území. Zase jsme se snažili v tom zadání nebo v tom návrhu upozornit na to, kde všude je důležité, aby fungovaly pěší vazby, hlavně teda přes tu hlavní ulici, která to náměstí vlastně dělí, ale i přes Mivkovu, která vlastně je extrémně široká v tom ústí a vytváří takovou jako díru v té hraně náměstí. No a to Charlie Centrum, jak jsem zmiňoval, v tom roce 2015 bylo výsledkem zadání pokuste se zakomponovat Charlie Centrum do toho náměstí, tak aby jaksi co nejlépe tam zapadlo, protože jsme měli za úkol ho nějakým způsobem respektovat. Tak druhý bod zadání, hledat soulad mezi užitností náměstí a potřebami dopravy a parkování. Jak jsem říkal, náměstí Karla IV. Je místo, kde si nemůžeme představovat, že dopravu vymístíme, je potřeba najít nějaký rozumný kompromis, jakým způsobem tam má fungovat ta transitní doprava, jakým způsobem a v jaké kapacitě parkování. Takže to je jakoby citlivá záležitost, tak aby tam vlastně zůstal dostatek prostoru i pro ty ostatní funkce. A tady vlastně vidíte, že tu trojúhelníkovou část náměstí pod komunikací jsme navrhli nad režimu nějaké pěší zóny, obytné zóny, prostoru, kde budou mít přednost chodci. Zmiňovali jsme se o přechodech a tak dále, takže to už jsem zmínil. A třetí důležitý bod, rozvíjet nabídku vybavenosti obchodu a služeb. Tady na tom schématu jsou vyznačeny ty proluky nebo pozemky, kde je možné dostavět to náměstí, doplnit tu chybějící hranu, ty chybějící služby. Jedná se jak o soukromé pozemky, tak i o pozemky města. Takže ne všechno má v rukou město, ale do značné míry může na té ulici Mivkové vlastně doplnit, co je potřeba. Tak a to už je vlastně závěr. Myslím si, že už není potřeba toto komentovat. A teď se můžeme vlastně podívat, kam se to téma posunulo za ty 4 roky a nějakým způsobem na to navázat. Děkuju za pozornost. Tak já taky děkuju. Já bych chtěl jenom zdůraznit jednu věc. My samozřejmě tohle všechno jsme vzali v úvahu a když se připravovalo to zadání, tak v podstatě všechny tyhle ty požadavky našly svoje uplatnění v tom textu toho zadání, tak jak vám to teďka bude tady prezentovat pan architekt Ryška. Takže dobrý večer, děkuji za pozvání. Já nejdřív zhrnu ty dokumenty, o kterých už mluvil pan starosta, což je dopravní studie PK Ossendorf a zadání, které zpracoval kancelář architekta města. Následně bych představil jakoby finální nebo nefinální, ale nějaké zhrnutí toho zadání, jak se na to dívá vedení města, zastupitelstvo
vlastně takový materiál, který už by měl směřovat do toho zadání architektonické soutěže. Tady jenom pro připomenutí vidíme náměstí Líšně před 100 lety, kdy vlastně je tady zřejmá osa, zámek, kostel, náměstí, které vlastně dneska se vnímá jako náměstí, byl spíš rybník a nějaký starý špalíček domů. Toto je promítnutí řešeného území ze soutěže do té historické mapy, kdy vlastně toto by mělo být to veřejné prostranství a jsou tady nějaké navazující úkoly. Toto je to samé v ortofotomapě, kde je to možná nejlíp vidět, je to možná nejilustrativnější mapa, že vlastně je tam vidět většina toho náměstí jsou nemoc udržované trávníky a v podstatě celý ten prostor příliš v současné době nefunguje tak, jak by zhruba měl. Tady vidíme územní plán, který nám příliš také nenahrává, protože je tam navržená vlastně průsečná křižovatka, která z jedné třetiny to náměstí rozděluje. Ještě je tam vlastně navržena další zástavba v půdorysu toho špalíčku. Tady vidíme takové srovnání vlastně s nějakými náměstími v Brně, kdy toto je náměstí Svobody, toto je plocha toho řešeného budoucího náměstí, toto je plocha Slovanského náměstí, čili vidíme, že to samotný rozměr toho je poměrně rozsáhlé na to náměstí a vejde se tam toho spoustu, nicméně současným řešením vlastně doprava a všechny tyto plochy z toho náměstí ukrajují a pro samotný veřejný prostor toho nezbývá mnoho. Tady vidíme majetkovou mapu, kdy spousta toho je v majetku města, ale v dost velké části také městu nepatří, což je plocha kolem kostela a plocha kolem samoobsluhy. Nicméně s těmi partnery město se snaží mluvit a snaží s nimi najít nějakou společnou řeč, ať už v úpravě veřejného prostranství kolem kostela nebo v budoucím možném odkoupení té samoobsluhy a možné demolici. Tady už se dostávám k té dopravní situaci. Je to studie vlastně několika variant uspořádání té křižovatky. Toto je nějaká základní analýza, kdy tady je vidět, jak se tam jezdí, kolik je tam parkovacích stání. Tady vidíme variantu, že by se demolovaly tyhle ty dva objekty na nároží ulice Mivkovy a Šimáčkovy a ulice Mivkova by se vlastně přesunula a křižovatka by byla průsečná. Je to takový hodně socialistický přístup, kdy vlastně ta doprava nebere ohledy na to území a na historii toho území. Toto je varianta, která je v současné době v územním plánu, kdy vlastně přesouvá tu křižovatku zase do průsečné polohy, avšak už se zachováním pozice ulice Mivkova. Myslím, že všichni vidí, že zkrátka to řešení příliš nahrává té dopravě a ubírá veřejného prostranství. Tato varianta, která zřejmě je nejhorší asi pro automobilisty, ale myslím si, že nějakým způsobem funguje v současné době a že za nějaké úpravy, ať už na světelnou křižovatku a za nějaké lepší organizace té křižovatky je možné toto řešení zachovat a zároveň je možný vlastně vytvořit náměstí, které ta Líšeň potřebuje. Tady jsou nějaké drobné úpravy, která ta kancelář navrhla, což je zlepšení tady přechodu na ulice Mivkovy, protože ten v současné době neodpovídá normám. Je příliš dlouhý a i ta ulice Mivkova vlastně je, myslím, z dnešního pohledu naddimenzovaná. Další možnou úpravou je zastavování městské hromadné dopravy vlastně v pruhu průjezdném, čili by tam nebyly zálivy, zase by to vedlo ke zlepšení dopravy a za určitých podmínek by možná se nabízelo zásobování tady této proluky nebo možného vjezdu do této proluky, která je v současné době nezastavěná. Teď už se dostávám k tomu, jak kam si představovalo nějaké možné varianty v uspořádání toho náměstí. Toto je zase varianta, která sleduje ten územní plán, přesun křižovatky, vybudování tady nějakého objektu pro parkování,
možné přestavby té samoobsluhy, zastavení tady této uliční fronty a zastavení proluky. Tady vidíme zase další variantu, kdy je tam ta odsazená křižovatka, je tam vybudovaný objekt pro parkování, je tam ponechána ta samoobsluha a je tam zase zastavěný tyhle ty plochy. Tady vidíme zase další variantu, kdy je tady uvažováno s nějakými variantami zastavení toho náměstí. Toto je vlastně nějaká finální varianta diskuze mezi vedením města a KAMem, kdy je uvažováno s tím, že by se... Pardon? Aha, B2, jo, pardon. Takže tady ještě ta křižovatka v průsečné poloze a tady se dostáváme k té finální variantě, kdy je zachován tvar křižovatky, je tady vybudován objekt pro parkování, který je navržen jako podzemní, čili ta střecha toho objektu by sloužila jakoby veřejné prostranství. V nějaké fázi je tady navržena demolice té samoobsluhy, přesun těch funkcí do tohoto multifunkčního objektu a zástavba tady této proluky. Teď už se dostáváme do zadání té soutěže architektonické, kdy jsou tam nějaké věci, co zadavatel požaduje řešit. Zkrátka je to nějaké veřejné prostranství toho náměstí, je to zástavba podél ulice Mivkova. A hlavně důležitá věc, kterou si myslím, že je, aby ten návrh byl etapizovatelný, protože samozřejmě to území je velikánské, je to obrovský kus práce a my nevíme, jestli se dohodneme s provozovatelem té samoobsluhy, že se přesune do toho polyfunkčního objektu, v jakým časovém horizontu budeme moct zbourat tu samoobsluhu a tak dál. Čili důležitý je, aby ten návrh byl etapizovatelný. Tady vidíme už nějaké urbanistické zadání, je to vybudování podzemního objektu pro parkování, doplnění nějaké zeleně ve formě stromořadí, umožnění vybudování tohoto polyfunkčního objektu, demolice, samoobsluhy, zkrátka vytvoření toho samotného náměstí. Mezi tou samoobsluhou a kostelem se předpokládá vybudování nějakého reprezentativního prostranství. Tady už se dostáváme jakoby k úplným podrobnostem, kdy pro ten polyfunkční objekt je uvažováno s těmito pozemky. Samozřejmě ne všechny jsou ve vlastnictví města, nicméně jedná se s těmi soukromými vlastníky o tom, že by bylo možné například vykoupit tuhle tu zahradu. Nicméně jsou to pouze jakoby nějaké předpoklady, což samozřejmě je dobré řešit, nicméně nemusíme se k tomu nikdy dobrat. Dalším důležitým prvkem je ta ulice Mivkova, kdy vlastně je možné ji organizovat tak, že by tato fronta se také mohla posunout směrem na jih a vzniklo by tam víc místa, protože tady ten pozemek pro ten polyfunkční dům je hodně stísněný a zkrátka je hodně stísněný a nevíme, jestli se nám tam vejde všechno, co potřebujeme. Další podstatnou částí je vybudování toho objektu pro parkování, protože parkovat potřebujeme, nicméně nechceme se na ty auta dívat a chceme to náměstí využívat jako veřejné prostranství, ať už pro trhy, nebo jak už to pan místostarosta tady zmiňoval. Čili cílem je umístit parkování pod zem a tu střechu využít. Nahrává k tomu výškové uspořádání toho náměstí, kdy tady jsme zhruba o 3 metry níž, než je vlastně ten chodník. Další problematika je objektu Kópu, kde já jsem navrhoval, aby ti soutěžící vlastně odevzdali návrh, který počítá jak s Kópem, tak s demolicí toho Kópu v nějakých etapách, abychom byli schopni vybudovat už nějaké veřejné prostranství v nějaké dohledné době, i v případě, že se nedomluvíme s vlastníkem té samoobsluhy. A když už se potom například domluvíme, abychom mohli to náměstí dobudovat. Dalším prvkem je požadovaný vodní prvek na tom náměstí, protože ať už se klima mění nebo ne, tak v létě bývá čím dál víc horko, a je potřeba, aby to náměstí bylo příjemné pro pobyt,
čili je tam možný připomenout si nějaký vodní prvek, který na tom náměstí vždycky byl, a myslím si, že by to bylo vhodné. I umístění toho parkovacího nebo podzemního objektu vlastně sleduje tu historickou stopu toho špalíčku. Dalším důležitým prvkem je sklidnění dopravy, kdy tady vlastně tady je objekt školy, kam spousta obyvatel a spousta rodičů vozí svoje děti jak ráno, tak odpoledne zase vyzvedává, čili je tady velký tlak na dopravu a je to v hodně stísněném místě tady té intimní ulice mezi kostelem a zámkem. Čili je potřeba, aby soutěžící počítali tady s tím provozem v těch špičkách, ať už ráno nebo odpoledne. Jsou tam navrženy další pěší vazby, ať už je to vazba tady před kostelem, nebo i tyto příčné vazby mezi tím obchodním partnerem a reprezentativní částí toho náměstí. Je tam taky spoustu požadavků na dopravní a technickou infrastrukturu. Je tam požadavek na řešení zastávek autobusové dopravy, ať už je to v návaznosti na konečnou zastávku tramvaje, tak tady máme dvě zastávky autobusu, tady máme dvě zastávky autobusu, čili soutěžící by měli řešit všechny tyhle ty vazby mezi sebou. Ještě možná bych se zmínil o této parcele, která vlastně je problematická hlavně ze dvou důvodů, a to je, že před ní jsou ty zastávky autobusu, kdy vlastně není umožněn vjezd na tu parcelu. Čili možná proto je tak dlouho nezastavená, protože vlastně když dneska chcete postavit nějaký dům, tak potřebujete vytvořit plochy pro parkování a tím pádem, když tady nemám jak na tu parcelu vjet, tak je mi toto znemožněno. Zase další požadavky, aby tady byl vytvořený nějaký rozumný přechod pro chodce, kdy v současné době vlastně ten přechod je tak dlouhý, že nesplňuje žádnou normu a je tam spousta drobností, ke kterým se ještě můžeme vrátit. Bylo to konzultováno i s odborem památkové péče v Brně, který samozřejmě si vymínil spoustu historických objektů, které v tom území jsou, a stanovil nějaké podmínky pro to, aby ten návrh vlastně prošel do nějakých dalších stupňů. Tady už vidíme vlastně finální zadání pro tu architektonickou soutěž, kdy jsme spočítali, kolik který objekt má metru čtverečních, případně metru kubických. Z nich byly vypočítány nějaké předpokládané finanční náklady na tu stavbu. Z těch nákladů na stavbu byl vypočítán cena toho architektonického díla a následně z toho ceny pro ty soutěžící. Je to vlastně předepsáno jak ze zákona o veřejných zakázkách, tak vnitřními řády České komory architektů, čili tento proces je jakoby nějak kodifikován. Tady už jsou čísla k těm jednotlivým objektům. Není to žádná malá akce, je to teda jakoby fakt obrovský kus, který budeme muset ujít. Tak já bych možná předal panu místostarostovi slovo a to je za mě všechno. Děkuju vám. Tak jo, já děkuji. Já bych řekl, že už to říkal pan architekt Sedlák, možná co se změnilo je, že v dnešní době uvažujeme i o tom, že bychom jednou ten koop třeba koupili a ten obchod přesunuli jinam. My si všichni uvědomujeme, že ta samoobsluha je velice užitečná a potřebná, že prostě nelze to jenom tak zrušit. A proto já osobně jsem jednal s současnými majiteli samoobsluhy firmou Koop Jednota Mikulov. Tahle ta společnost není nějakým způsobem vázaná emocionálně nebo jinak. Pro ně je to samozřejmě hlavně obchod, biznis. Nicméně oni mají zájem o tom tady působit, nějakým způsobem fungovat a rozvíjet se. Takže pokud bychom byli schopni nabídnout nějakou alternativu, prostor v blízkosti nebo na tom náměstí, který by splňoval všechny jejich požadavky, tak jsou ochotni o tom mluvit. Samozřejmě je to věc i financí, takže aby jsme vůbec mohli začít, tak je právě zásadní to, aby prostě ten architekt, který to celý bude řešit, navrhl
ty etapy tak, jak by to šlo jedna za druhou. A samozřejmě jednou z těch prvních etap by muselo být řešení toho polyfunkčního domu, který jednak by vytvořil podmínky pro to přesunout samoobsluhu, ale hlavně by řešil spoustu dalších problémů, které nás pálí. My jsme teďka ve fázi, kdy jsme tohleto zadání v této podobě představili nejen vám, ale probíhají i diskuze se zástupci politických stran líšeňských, se kterými se o tom bavíme, a chtěli bychom nějakým způsobem teďka to zadání doladit a příští rok, ideálně na jaře, tu soutěž vyhlásit. Pan architekt tady úplně nezmínil ještě ty okolnosti té soutěže, co to vlastně znamená. Já si myslím, že pro vaši představu by bylo vhodné trošku to popsat a vysvětlit, co se dá vlastně očekávat, že bude výsledkem soutěže a jaký je další postup. Tak ještě jenom stručně, co to vlastně architektonická soutěž je. Není to úplně nový nástroj. První architektonická soutěž už proběhla v renesanci na severní bránu Baptisteria San Giovanni. Vyhrál to Lorenzo Ghiberti a soutěžícím byl i Brunelleschi, což to je vlastně první skok od gotiky k renesanci. Dalším význačným objektem, který vzešel ze soutěže, je Centre Pompidou v Paříži. A u nás vlastně stavba minulého století nebo tisíciletí je vysílač Ještěd, který také vzešel z architektonické soutěže. Vlastně, co to je architektonická soutěž, je to pouze nástroj k získání projektanta. A získání projektanta takovým způsobem, že vlastně známe i, co ten projektant nám chce nabídnout. Známe návrh řešení. Jsou další možné jakoby řízení. Můžeme si ho vybírat na cenu, můžeme si ho vybírat na cenu s kvalitou. Nicméně pouze architektonická soutěž nám nabídne to, že budeme znát ten návrh. Takže v té soutěži architektonické získáme nějakou podobu toho návrhu. Na tu architektonickou soutěž navazuje takzvané jednací řízení bez uveřejnění, kdy se vlastně dohadujeme s prvními třemi soutěžícími z té soutěže a tam už se následně pak uzavírá smlouva. Soutěž nám přinese to, že vlastně budeme mít kvalifikovaného projektanta, protože se můžou účastnit pouze autorizovaní architekti. Soutěž je anonymní, čili není možné, abychom se domluvili s nějakým známým, nebo případně, aby mohl někdo někoho podplatit, čili antiklientelistická, antikorupční. Ten vítěz soutěže vzejde vlastně z nějaké odborné diskuze, protože vybírá ty návrhy vlastně posuzuje odborná komise, která je složená jak z odborníků, tak ze zástupců města. A je to tak, že vlastně je to vždycky, je tam převaha těch odborníků nad těmi závislými porotci. Takže rozhodnutí je nějak transparentní, je konsenzuální, je přezkoumatelné, protože z té soutěže vzejde nějaký protokol, kde vlastně je popsáno, proč který návrh byl vybrán. Jak už jsem říkal, posuzuje to odborná porota, jsou to členové České komory architektů, členové samosprávy, členové státní správy, můžeme si tam přizvat odborníky na dopravu, na zeleň a tak dále. Samozřejmě už máme toho dodavatele zkontrolovaného, protože on musí dodat spoustu věcí, jako aby se vůbec mohl účastnit té soutěže. Víme, jak vypadá návrh stavby a budeme znát cenu projektu a budeme znát přibližnou cenu toho díla. Takže myslím si, že architektonická soutěž je vlastně nejlepší nástroj na to, abychom si vybrali partnera, který bude s vámi a s městem vlastně řešit budoucí podobu toho náměstí. Ještě někomu se taky může zdát, většinou se to zdá zastupitelům, že ta soutěž je drahá, když předpokládáme, že soutěž bude stát asi 1 000 000 korun, při účasti 10 soutěžících je to 100 000 korun za návrh a při předpokládané ceně stavby 100 milionů, což všechny ty objekty, které jsem vyjmenoval, zhruba budou, tak máme jednu studii za promile vlastně nákladu. Čili si myslím, že to ani není tak drahý nástroj a myslím si, že to je nástroj nejlepší. Vlastně co z té soutěže vzejde,
bude z toho nějaká výstava všech těch návrhů, kteří ty soutěžící se zúčastnili. Budeme znát nějakou urbanistickou vizi té lokality, budeme znát půdorys, budeme znát plochy dlažeb, budeme mít nějaké vizualizace. Toto je nějaký plakát z poslední soutěže na náměstí v Jihlavě, čili je to jenom jakoby ilustrace toho, co uvidíte, až vlastně ta soutěž skončí. Tak jo, děkuju. Tak já taky děkuju a myslím si, že je prostor pro vaše dotazy. Pod tím náměstím v současné době je stažený potok. A mě by zajímalo, jestli se teda uvažuje, když to má být ten vodní prvek, že by ta voda byla z toho potoku, nebo jestli se třeba by dalo uvažovat se zavlažováním té zeleně z toho potoku a tak. Vlastně o tom jsme diskutovali, že ten vodní prvek by byl napojen na ten potok. Otázka je, jak je to technicky možné, to v současné době nejsme schopni říct, protože nemáme ještě ten návrh. Pak samozřejmě probíhají spousta průzkumu, rozboru, musí se udělat hydrogeologie, rozbor vody a tak dále. Čili v současné době je s tím počítáno, že ten vodní prvek by fungoval vlastně z té vodoteče. To už je samozřejmě potom věc toho architekta, jak to navrhne. A co vlastně tím vodním prvkem by bylo? Jestli by to byla třeba jenom nějaká kašna nebo něco většího. To potom samozřejmě už by se posuzovalo podle těch různých návrhů, co kdo vymyslí. By vás slyšela i kamera ovšem. Že jezdí tam hrozně nákladňáky a normálně ty silnice tam na to po té Šimáčkové a i přes to náměstí Karla nejsou čtvrtě. Tam jezdí, jak se staví ty stavby s těma těžkýma Tatrama naložený a hlínou nebo nemají tam a teda jezdit. A to všechno tam a jezdí a to se úplně otřásají baráky, propadá se místama silní, že musíte volat na vodaře, aby vám to přišli spravit, jako že si myslíte, že je to tím, je to hrozný a není žádný to, a někdy se nedá, že si zkracují teda, je to fakt cestu místo, aby jeli z Ochoze přes glajdovku, tak to všechno jezdí, tam se nedá ani přejít. Nedá se po té Šimáčkové, tam dál, když jdou děcka, tam se nedá vůbec přejít, co tam jede auto. Jede třeba 10 aut a chcete, řekl dobrý, a zase z druhé strany, tam je to tak zasekaný tou dopravou, že až to hezky není. Tak zkušení architekti říkají, že v podstatě doprava si hledá cestu. Zhruba tak jako voda, to znamená, pokud vytvoříte dobré podmínky pro dopravu, tak jí přibyde. Zatímco, když třeba ty podmínky zhoršíte, tak jí může ubýt. A naším cílem je jakoby do toho zadání dát jako cíl určité sklidnění té dopravy. To znamená, aby si hledala spíš jinou cestu. A já doufám, že se tady i najdou lepší alternativy. Třeba se připravuje propojka Trnkovy a Novolíšenské nad Lidlem, rozšíření ulice Trnkovy, takže transitní doprava od dálnice, vlastně od Slatiny do centra města by měla potom snažší cestu tudy, nemuseli by lidé třeba objíždět to přes náměstí, jak se to děje dneska. Ale je to samozřejmě určitý vývoj na pár let do budoucna. Samozřejmě ideálem je najít nějakou rovnováhu mezi tím, že tam chcete dojet autem někdy, a zároveň tím, že tam chcete být, chcete tam bydlet a tak dále. Jo. Takže je potřeba najít určitou rovnováhu. Všechno a nikdo nikde, nenajdete nikde u nich nám. Možná to paní, jestli to
že ty nákladňáky prostě vůbec nerespektují ty zákazy. Říkám, to jsme se odchylili asi od teďka od tématu, ale možná občas nějaká represe, třeba domluvit se s policií, aby to občas kontrolovali, protože opravdu ty značky tam jsou, ale oni možná zlomu a tak jezdí ty těžké nákladňáky naložené tím lomovým kamenem a vším možným, jo? Že prostě ta značka na vrchu je tak jako, že nikdo nebere vážně. Jo, často je to problém i pro tu policii tohle vymoct. Některé ty značky jsou opravdu tak konstruované. Zrovna minulý týden jsem měl tady zástupce jak státní policie, tak městské policie a řešili jsme průjezd a vjezd nákladňáků vůbec do Líšně. Bohužel ty zákazové značky mají dodatky dopravní obsluze vjezd povolen, něco takového. A ono je to potřeba, protože samozřejmě v Líšni jsou i firmy, jsou tam stavebniny, že jo, je tam pila a další, takže nějaké nákladňáky tam vyjíždět musí. No a potom, když ta policie se snaží pokutovat kohokoliv, tak může vždycky říct, že je prostě dopravní obsluha, že tam někoho veze nebo odváží nebo něco, nebo že tam bydlí. A v ten moment už ta policie bohužel s tím nemůže nic dělat. Takže není to úplně jednoduché s vymáháním práva. Jestli můžu, tak poprosím pana architekta, že bychom se spolu koukli na rozsah té studie, protože je tam podle mě drobná nepřesnost a chtěl bych to s ním projednat. Jo, bude se to týkat rozsahu na náměstí. Tam jde v podstatě o to, že jo, pan bydlí na hraně, nebo tady na rohu toho náměstí a tady v podstatě došlo k vývoji od doby těch studií, že tam je už nová výstavba. Tak, kdo se ještě hlásil? Tady jsem viděl ruku nahoře. Já jsem se hlásil s tím, že ono mimo dopravní obsluhu, ono se stačí podívat do vyhlášky. Jo? Ono to neplatí skoro na nikoho, jo? Tady tohle. Takže myslím si, že tam by to začalo. Jo? To znamená, tam není na co se vymlouvat. Tam buď to tam jede jako majitel nebo někdo takovej, anebo tam opravdu musí prokázat to, že to tam veze. Jo? To znamená, že vyhláška je naprosto jasná, není na co se vymlouvat, bych řekl. Já nevím, nechci tohle dál rozebírat. Policie říká, že stačí říct, že někam vezete kamaráda domů a už tam můžete vjet. Ale to asi není téma této debaty. Mě by spíš zajímaly vaše názory nebo otázky, co se týká budoucnosti náměstí a vůbec té soutěže jako takové. Já bych se teda ještě zeptal, že mám tady po ruce telefon, ten mikrofon. Teda ta sekce D, co tam je na tom obrázku teďka, vy jste nějak zmiňoval, že ty pozemky jsou jako v nějakém jednání, to celé, co je tam vyšrafované, tak to je jako celý města, nebo je to vlastně jenom část toho? Možná by bylo dobré, kdyby jsme sem dali mapu nějakou tu. Ono to asi tam bylo někde vidět, tak jenom. Ta mapa je pootočená, ale tady vidíte ulici Mivkovu. Toto je ten rohovej dům. A toto je vlastně soukromý. A tady toto je zahrada školky, myslím. Jo. Čili město nevlastní tohleto a toto je soukromý pozemek, čili tam jakoby je tam spíš možná úvaha, ale v žádném případě to teď není města, čili jakoby... Takže by se jednalo v podstatě jenom o ten pás de facto kolem té ulice Mivkovy. Ano, ale samozřejmě tam je víc vlastníků, takže to je otázka. Do té soutěže jsme to zahrnuli, protože chceme mít jít salámovou metodou, kdy máme ten salám a postupně z něho ukrajujeme. A když se nám toto nepodaří vykoupit, tak zkrátka půjdeme jinou cestou, ale kdyby se to náhodou podařilo, tak abychom na to byli připraveni a mohli vlastně využít potenciálu toho místa. No. A ještě byste zmínil jako ty etapy, že to je vhodný jako pracovat v těch etapách. Takže ale předpokládám, že vlastně ty etapy budou navazovat, takže budete vlastně mít už domluvenou, dejme tomu, tu změnu toho místa pro ten koop a že prostě pro ně to vybudujete a že to bude nějakým závazkem, že vlastně k tomu dojde a že potom teda prostě ten
dům se v další fázi bude moci jako být tam ta demolice. Pochopil jsem to tak. No, ty etapy jsou myšlené tak, že vlastně nejdřív se musí postavit něco, kam se kop přesune. Až se tam kop přesune, tak teprve můžeme zbourat samoobsluhu. Ale zároveň už bychom třeba mohli zrekonstruovat část náměstí, aby už byla pro užívání. Čili je to strašně složitý území, protože je tam jakoby mnoho neznámých. A nicméně ten návrh by měl být postavený tak, aby byl schopen všechny tyhle ty věci jakoby zachytit. No. A poslední taková poznámka kolem toho kostela. Myslíte si, že tam jako se najde ještě nějaký prostor nebo nějaká možnost rozšířit jakoby, nebo zlepšit dopravu, když vlastně to bylo snad nedávno, tam byla nějaká rekonstrukce toho, té silnice nebo toho, jsou tam parkovací místa a je tam obytná zóna, jako nevím moc, co byste tam jako architekt chtěl jako vymyslet pro zlepšení té dopravy třeba pro ty rodiče, který tam vozí ty děti, jako to parkoviště Kiss and, já nevím, jako Ride, to je třeba pěkný, možná pro jedno, dvě místa, ale jako moc se to tam asi nerozšíří, nebo? No, já mám na to takovou odpověď, já pracuji jako ve více městech a všude je problém s dopravou před školama ráno i odpoledne. Tak můj recept je takový, aby rodiče vodili do školy děti pěšky, protože je to nejzdravější pro všechny. Nicméně politici se začnou smát, že to nejde a že to jakoby bohužel není možný. Musíme najít zase nějakou míru mezi tím, kdy vlastně těm lidem to trošku znechutíme, aby tam jezdili, ale zároveň jim to umožníme, protože někdy samozřejmě musím jakoby jet autem, někdy potřebuju to dítě zavést, rychle odvést, ale zároveň bych to neměl mít tak pohodlný. Čili nemůžeme ty lidi převychovat, ale můžeme najít jakoby nějakou míru toho, aby vlastně ten provoz automobilu tam byl umožněn, ale zároveň, aby ten prostor byl i pro nějakou jinou funkci. Jestli můžu ještě doplnit. Možná, že tady v tomhle případě bych navázal jakoby s principem, že když ta ulice Pohankova, myslím se jmenuje, bude jako dostatečně bezpečná pro ty děti, tak rodiče budou ochotní vlastně ty děti vysadit už na té hlavní ulici, jo, a zbytek dojdou, takže nemusí vůbec zajíždět, výjíždět z té Pohankovy. Třeba takovýhle princip nějaký tam zkusit udělat. Jo, s tím bych jako neměl problém, to bych souhlasil. A asi poslední jenom dotaz. Já si můžu jenom doplnit tady k tomuto. Já určitě nečekám, že by ten návrh měl řešit nějak zásadně změny na ulici Pohankova. Jako takové, jo, to je obytná zóna. Ale třeba okolo toho kostela, tady v tomhle místě, třeba když jsme se o tom bavili, tak se uvažovalo o tom, že by bylo dobré jakoby třeba spojit ten prostor toho kostela s tím náměstím a s tím s takovým společenským centrem, třeba tím, že by tam byl nějaký zvýšený příčný práh, jo, přes který by samozřejmě bylo možné vyjíždět, ale byla by tam jakoby preference pro ty pěší, jo, a bylo by to tam zpomalené a tak dál. Kolem kostela zase je možné uvažovat s nějakými třeba zálivy, kde by byly nějaké třeba lavičky nebo prostě nějaké takové, ale jakoby nějaké zásadní radikální změny v této části neočekáváme. No a takové ještě, co mě zaujalo, ten parkovací dům nebo vlastně to parkovací stání. Tam vlastně by se teda už uvažovalo, že nad tím by byl nějaký prostor jako klidu a jako zeleně a že by se tam dalo prostě nějak trávit pěkně u kašny jako letní večery. No, já samozřejmě nemůžu předvídat, co ti architekti jakoby nám ukážou, že jo? Jako, to není můj úkol, ale samozřejmě je nutný uvažovat s tím, že ta střecha nad tím parkovištěm, tam asi nemůžou být stromy, protože ta konstrukce zkrátka to neumožní. Jo? Čili tam se budeme muset obejít s nějakou jinou formou zeleně. Já jsem navrhoval, jestli by tam třeba nebyla plocha pro tržnici, nemyslím tím krytou, ale jakoby nějakou tržnici jakoby venkovní, ať už jsou to nějaké stánky a tak dál. No. Jo? Samozřejmě nějaký kultivovaný, ne. Dokážu si představit, že to byly krásný vánoční trhy někdy za pár let, takže děkuji. Jestli můžu ještě k tomu parkovišti, ono právě ta sklonitost toho náměstí tomu nahrává, že vlastně tím úkolem pro ty architekty bude dostat do toho prostoru to parkování, ale tak, aby
co nejmíň vlastně se uplatňoval, aby skoro nebylo vidět, že tam je, a naopak, aby vlastně z té horní úrovně ten prostor působil celistvě jako na náměstí, které, jako plocha, která navazuje vlastně na všechny strany, kromě té jedné, bohužel teda, kde musí být vjezd do těch garáží, do toho parkoviště. Jo, ale to je samozřejmě už otázka toho konkrétního stvárnění. Ale tady ten princip využití toho svahu pro ty dvě funkce nad sebou. Já jsem se chtěla zeptat, jestli součástí toho zadání bude taky řešení hospodaření s dešťovou vodou, protože to dneska je takové hodně aktuální téma, jestli to tam bude vlastně jako nějaký požadavek. A potom, jestli ta dopravní studie taky má nějaký, nebo prověřovala vůbec cyklisty, protože to vlastně v letním období je opravdu velmi zatížený do údolí a nahoru. Vím, že to tam na Ondráčku je složité, ale možná něco přinese. Je to tam samozřejmě v jednom bodu, je to zmíněné, to hospodaření s dešťovými srážkami, protože dnes je to jednak populární téma a druhá v dalších stupních projektové dokumentace už vás málo kdy pustí do dešťové kanalizace nebo vůbec do kanalizace. Čili je to předepsané zákonem. Myslím si, že to je důležitá věc a soutěžící s tím musí nějak počítat. Co se týče těch cyklistů, to je samozřejmě, jsou dva možné přístupy. Buď tu dopravu budu segregovat, čili že budu mít jakoby cyklostezky, anebo tu dopravu budu integrovat do společných koridorů, čili že ti cyklisti budou jezdit po silnicích a budou ty auta zpomalovat. Když budu mít 6-metrovou komunikaci, tak to auto mě nepředjede jako cyklistu a musí zpomalit. Když budu mít 7-metrovou nebo 8-metrovou komunikaci, tak ty auta mě předjedou. Čili je to jakoby, musí to být konkrétní ten návrh a ten architekt musí říct, jak to myslel, jo? Jestli tam budou cyklostezky, nebo jestli to budou ulice jakoby se smíšeným provozem. Jak už pan starosta mluvil o té obytné zóně, tak jedním z důležitých prvků té obytné zóny, že vlastně vozovka a chodník jsou v jedné úrovni, že tam není jakoby rozdíl. Jo? Takže to auto se zase cítí trošku míň jistě v tom provozu, čili opět zpomalí. Jako, jo? Tak já si myslím, že toto je ten cíl, aby ta doprava tam byla umožněna, ale zároveň zpomalila a umožnila tak bezpečnost všech účastníků toho provozu. Ale říkám, jo, to bude návrh toho architekta, který se zúčastní. Tak abych se chtěl zeptat, jestli tam bude ještě nějak třeba zohledněný dětský hřiště nebo něco takového v té studii. Protože současné hřiště tam, které je otřesné, to je jedna věc, ale za druhý bych ho spíš situoval jako k MHD nebo k něčemu takovému. Samozřejmě ty děti by měly být součástí toho náměstí. Nemyslím si, že by tady mělo být úplně oplocený dětský hřiště, jak někde na sídlišti, ale to samotné veřejné prostranství by mělo umožňovat tu hru dětí a pobyt tam a tak dále. Myslím třeba na Stereosadě to mají vlastně tak nějak jako spojený s tou zastávkou MHD, že to není uzavřený, ale je to otevřený. Jo. Zase, jo, ty děti samozřejmě běhají nekontrolovatelně trošku, takže je potřeba... To běhají i teďka za toho stavu. Takže je potřeba to umístit někam, ale jakoby v tom zadání je zmíněno, aby tam byly všechny ty prvky toho veřejného prostranství, jak nakupování, doprava, děti, relaxace a tak dále. Jo. Čili to by mělo splňovat všechny vrstvy toho užívání toho veřejného prostranství. A dále, jako to je snad v Brně, nebo nevím, jestli někde ještě jinde, je nejvíc roztříštěný dopravní úzel. Jo. Takže sice to bude nějak zohledňovat. Ještě jednou, pardon. Že ten dopravní úzel je tak roztříštěný, že opravdu ty vzdálenosti od těch jednotlivých spojů jsou trošku větší, než by mělo být. Jako architekti jsou šikovní, ale zase nemůžou vyřešit úplně všechno. Jo. Ale jestli to bude nějak zohledňováno trošku víc, než pokud to možnosti samozřejmě dovolí. Je to v tom zadání, aby architekt se zamyslel nad v podstatě sjednocením té veřejné dopravy, těch zastávek a v podstatě i v kontextu řešení těch dalších věcí, tak jak jsme třeba říkali, přístup k proluce a tak dál, tak aby něco navrhl. Jo? To znamená třeba ve směru Ondráčkova, Mivkova, tam je jednoznačně požadavek na sjednocení pravděpodobně někde v úrovni té zastávky nebo konečné tramvaje. Ale ve směru Šimáčku a Belkrediho tam je samozřejmě problém. Takže je ale zase na těch architektech, jestli vymyslí nějaké řešení,
které by tyhle ty problémy částečně řešilo. Paní Švehlová se ještě hlásí, nebo Alena? Já mám teda ještě dvě otázky. Tady padla částka celková 100 milionů korun. A já se ptám, jestli to není málo, co v té částce je. Mně se to zdá jako málo, hrozně málo. Jo? Jestli v tom je i třeba výkup těch pozemků nějaký, protože jenom ten polyfunkční dům si myslím, že bude částka podle mých představ minimálně třeba 60 milionů. To je můj odhad takový úplně, ale myslím si, že není úplně nereálný. No, panu místostarostovi se to zdálo zase moc, jako, jo, ale to vychází vlastně z těch výpočtů Kubatur, jak jsem zmiňoval na konci, kdy vlastně vycházíme z nějakých jako předpokladů. Normálně jsme spočítali, kolik je to kubíků a následně jsme použili cenové ukazatele pro výstavbu za minulý rok a spočítali jsme, kolik by to zhruba tak mohlo být. Vychází to ten polyfunkční dům asi tak na 50 milionů. Ale teď jsme ještě na začátku, kdy vlastně nevíme, co budeme stavět, čili je to takový jakoby rámcový předpoklad. Možná, že to je míň a na výkup pozemku jsem teda nemyslel tady v tomto teda. No a tak to je polyfunkční dům, tak to máme 50 milionů, garážovej jakoby dům s tou střechou, což si myslím, že bude určitě 10-20, typuju. A pak si představuju, že se asi přebourajou všechny tam komunikace do značné míry. Jako mi se ta částka zdá fakt jako nízká a nehledě na ty výkupy těch pozemků nějakých. Celý to náměstí, když si vezmu, že celou tu plochu toho řešeného území, to je taky zhruba 50 milionů korun a ten parkovací objekt zhruba 10. Čili jakoby vycházíme, protože to je zaokrouhlená částka z těch 100 milionů. No. Pak mám ještě jednu otázku, jestli já můžu. Já bych to ještě jako doplnil, že samozřejmě otázka financování je potom velice složitá, ale je to otázka, která se dá řešit různě. Samozřejmě veřejné prostranství nebo nějaké veřejně prospěšné budovy bychom museli nějak financovat z veřejných zdrojů. A tady samozřejmě je potřeba se obrátit na město Brno, aby s tím nějak pomohlo. Ale třeba komerční objekty už je možné financovat i ze soukromých zdrojů. Jo, nebo najít nějakou dohodu. Takže to je potom další věc k diskuzi, ale hlavně je, aby jsme věděli, co vlastně chceme. A pak budeme řešit pozemky, budeme řešit územní plán a budeme řešit financování. Jestli se nepředpokládá, jestli tam může být ta mapa toho náměstí, jestli se neplánuje, že třeba byly tam někde semafory, jo? Že by se v nějakým předstihu udělaly semafory, třeba jak je ulice Ondráčková, výjezd na tu Šimáčku, protože řeknu jednu věc, že Ondráčková je vedlejší a strašně jakoby aut jede jakoby ze spodu, zejména ráno. Tam je sice ta křižovatka je blbá, jo? Protože do ní není vidět, je tam sice zrcadlo, ale ráno, když slunko jakoby vychází, tak je moment, kdy to slunce svítí přímo do toho zrcadla a v tom zrcadle není vůbec nic vidět. To je jeden moment a potom často bývá to zrcadlo zase v zimě bývá zamrzlý, takže zase není nic vidět. A když člověk chce jakoby odbočit, tak musí úplně vyjet jakoby do té vozovky, což je strašně nebezpečný a ještě navíc ta Šimáčková je tam zákaz stání. A ti policajti by se tam vydělali, protože já tam vidím, nebo myslím, že tam je pořád ten zákaz zastavení dokonce, tam je zákaz zastavení, a že by se tam vydělali, protože tam stojí jako bezpočet aut, buď to vedou ty děcka do školky, nebo nevím, a někdy mají rozsvícený světla a není třeba ani poznat, jestli to člověk se musí díl soustředit, jestli to auto vůbec jede, nebo stojí, nebo co tam jako děje. A je to blbý. A když jsou ty dva momenty, co jsem tady zmínila, že při tom východu slunka, když buď toto slunko pere do toho zrcadla, anebo je jakoby zamrzlý a vjede do té silnice, teda, tak si lízne tam od těch, co jedou samozřejmě průběžně, že jsou asi magoři, ale ten člověk neví, že to zrcadlo v něm není nic vidět. Jo? Jo, tak to je samozřejmě hrozně blbý místo. Jo? My v tom zadání máme řešit celou tu křižovatku, či si myslí tohle celé,
Jo? To znamená, to je vlastně spojená křižovatka, tahle část a tahle část. A ta by měla být řešena nějakou světelnou signalizací. Ale pak samozřejmě ještě otázka, jestli ten architekt nevymyslí nějakou úpravu tady, která to třeba jakoby zlepší tu situaci, ty rozhledové trojúhelníky a tak dál. Vlastně, protože to je takhle složitá a nepřehledná křižovatka, tak vlastně ani dneska není možný tady vytvořit přechod pro chodce, jo, který by se tam nabízel a selský rozum říká, že by tam měl být, ale v podstatě policajti ho tam nepovolí, protože tam není rozhled. Jo, že by to možná bylo ještě nebezpečnější, než když tam žádný přechod není. A se týče toho parkování, samozřejmě problém je tady, že je školka, kam hodně rodičů vozí děti. My teďka jsme navrhli tady vytvořit v téhle části hned za rohem další místa Kiss and Ride, která by měla v podstatě pomoct tady s tím krátkodobým stáním právě pro učili školky nebo zdravotního střediska nebo čehokoliv jiného. Já jenom, jak jsem ukazoval ty obrázky ty o té dopravě, tak toto je pořád křižovatka. Jakoby. Sice to vypadá jako dvě tečka, ale je to jedna křižovatka odsazená. Čili když vypadá takhle, tak je to zkrátka tvar křižovatky a ty světla musí být jak na MIFkové, tak na druhé straně. Jo. Čili to musí být skoordinovaný dohromady. Jeden laický nápad, co na té MIFkové kruháč, který by zasahoval lehce do toho náměstí Svobody. Ono tam není, pardon, náměstí Karla IV. Jako, na městečko teda, jo, na městečko. Ne, na městečko. Takže jako, třeba to vůbec není možné realizovat. A pak teda ještě bych byl opatrný s tím sklidněním dopravy, protože odstrašující příklad je Táborská, kde když to na začátku, když si před desítkama let dělali, tak jsem se ptal, jestli se nezbláznili, jo. A oni mi řekli, že je to kvůli tomu, aby sklidnili dopravu. A dneska je tam zákaz vjezdu, protože tam je neprůjezdný prakticky. Jo? Takže tam bych byl velmi opatrný s tím sklidněním dopravy. I když tu cyklista, jo? Já bych tam raději měl cyklostezku, ale to samozřejmě není možné. Já se obávám, že ten kruhový objezd má takový parametry, že se nám sem nevejde zkrátka, jednoduše. Jo, že to jsou obrovský poloměry toho, takže to bohužel není možné. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat na harmonogram. Pan Příborský říkal, že někde na jaře by byla hotová zadání, nebo vy jste říkal, nevím kdo. A děkuji. Tak to je asi odpověď na moji otázku, akorát to není k přečtení. Mě by teda zajímalo, kdy ta soutěž, jednak, že bude vyhlášena, ale potom, já nevím, tam je půl roku, tři čtvrtě roku, než je ukončená, pak je teda nějaký výběr, kdy laická odborná veřejnost vybírá a tak. Takže jestli můžete něco říct, kdy by se mohlo začít něco realizovat. Neptám se na konec, protože díky těm všem etapám si myslím, že to je opravdu věštění z křišťálové koule, ale kdyby se mohlo začít něco měnit. Tak já to řeknu ze svého pohledu, pan architekt mě doplní. Pokud bude politická shoda na tom, aby jsme se v zastupitelstvu rozhodli, že tu soutěž chceme vyhlásit, tak potom už to má nějaký jasný řád. To zastupitelstvo může rozhodovat nejdřív někdy na jaře, protože do té doby ještě potřeba připravit všechny okolnosti. I kdyby jsme moc chtěli, tak musíme dát dohromady porotu, musíme to projednat v orgánech, musí to schválit Česká komora architektů a tak dále. Takže ten proces bude trvat pár měsíců. No a potom ta soutěž trvá taky pár měsíců a na základě toho výsledku potom můžeme začít jednat s konkrétním architektem, aby začal připravovat projektovou dokumentaci. A to asi už řekne pan architekt, odborník, jak tohle všechno může se dál vyvíjet. Moje představa je taková, že do února jsme schopni připravit soutěžní podmínky a zadání. Pak následuje nějaká úvodní schůze té poroty, která vlastně to se k tomu ještě vyjádří, jestli to vůbec jakoby je v pořádku. Pak následuje schválení radou města, zastupitelstvem města, Česká komora architektů. Takže si myslím, že na konci dubna, když to všechno půjde hladce, tak bychom mohli tu soutěž vypsat. Potom si myslím, že je potřeba minimálně 5 měsíců, aby soutěžíci mohli jakoby vypracovat ty návrhy. A v září by mohlo být hodnotící zasedání poroty.
A následně do konce roku by si představuji, že by byla uzavřená smlouva s vítězem. Nicméně, jakoby cokoliv se může stát, že se to nestane. Jako. A potom už v tom jednacím řízení bez uveřejnění, to už jakoby není moje záležitost, to už si bude řešit město samo, takže tam jakoby to bude spíš na vedení města si jakoby se nějakým způsobem posunou dál. Ale představa je, že celý příští rok by té soutěži byl věnovaný. Tak a pak ta projektová dokumentace samozřejmě zabere minimálně další 2 roky, takže je to běh na dlouhou trať. Jo. Tak nečekal bych, že budete slavit příští Vánoce. Já bych měla dotaz. Když se tady mluví o možnosti vykoupení toho domu, té proluky vedle školky, neuvažuje se o tom, že by se prodloužila ta tramvajová trať dolů, jak to bylo původně uvažováno, nebo nebude to v zadání té soutěže? Dlouhodobě není ani zájem města, ani zájem dopravního podniku. Z důvodu těch sklonů taky tam by to bylo komplikované, takže o tom se neuvažuje. To je taky ta roztříštěnost té dopravy, těch zastávek. A... Ano. Ale zase mít tramvaj jakoby v úrovni prvního patra třeba, jak by to muselo být, taky není úplně ideální na tom náměstí. A spíš jdeme tou cestou, jakoby ten prostor využít pro ten polyfunkční dům, změnit územní plán, aby tam nebyly plochy pro dopravu, ale plochy pro obchod, služby a bydlení. Já bych to možná ještě doplnil. Dneska se nám třeba zdá, že to je hrozně daleko, protože jdete tady po silnici a je to nepříjemný. Když tam budou domy, nakoupíte si, půjdete na poštu do lékárny, tak se vám to třeba nebude zdát tak daleko. Jo. Nicméně, bohužel takový je stav. No. Já bych se jenom odvážil ještě k tomu podotknout, že ta cena těch 100 milionů mě opravdu připadá strašně nízká. Opravdu strašně. Jenom řešili jsme v pondělí na dopravní komisi minulý týden cyklostezku podél tramvaje ze Stránské skály. Výkup pozemku tam byl navržený, je to zhruba 2 kilometry v šířce 4 metry, čili méně než 10 tisíc metrů čtverečních, řekněme 8 tisíc metrů čtverečních. Cena výkupu v pozemku v polích bez jakékoliv, prostě chápete, bez inženýrských sítí je navržena 18 milionů. Tady jsou ty pozemky teda řádově méně než 2000 metrů čtverečních, ale ta cena je podle mě jako silně, silně podhodnocená. Tam bychom museli jít víc a výš. Než... Jak říkám, já jsem počítal pouze cenu stavebních prací, protože se soutěží výkup pozemku nemá nic společného. A navíc já mám pocit, že město může vykupovat pouze za nějakých okolností, že nemůže nabídnout úplně cenu, kterou... Nejsem si jistý, to spíš pan místostarosta asi. No tak to je věc, o které samozřejmě neuvažujeme ještě tak do detailu, jo? Protože my v podstatě jsme jako vycházeli z toho zadání kamu, že bychom to měli řešit na pozemcích města. A to, jestli se nám podaří nějaký pozemek třeba nebo část pozemku vykoupit, tak to je spíš taková spekulativní záležitost. A kancelář architekta města Brna měla ještě nižší cenu, já jsem to navýšil. Pořád se operuje s nějakým polifunkčním domem, ale jestli to chápu, tak on má stát na pozemcích města. Tak kdo ho bude stavět a jestli ho bude stavět město nebo soukromý investor, a když bude stavět soukromý investor, aby to vyměnil potom s kopem, jak se to bude slučovat s tím, že to bude někoho jiného stavba a někoho jiného pozemky. Děkuji. Co se týká té soutěže nebo toho zadání, toto úplně není řešeno, nicméně z té soutěže by měla vzniknout regulace toho, to znamená, jak to bude vysoký, jak to bude široký, jak to bude, co v tom domě bude. A následně, jestli to postaví město nebo ve spolupráci s nějakým soukromým investorem, to soutěž neřeší. Nicméně já si myslím, že město by nemělo být developerem, to je jakoby můj nějaký jako názor dlouhodobý. Ale to je spíš na vedení města potom, až se změní územní plán, až bude projekt a tak dále. Jo.
Z té soutěže nevznikne projekt toho domu, z té soutěže by měl vzniknout projekt toho náměstí. Projekt domu musí být zadán v nějakém jiném výběrovém řízení a z této soutěže by měla vzniknout regulace toho domu, čili kolik bude mít patera, jak už jsem říkal. Jo. Takže... Dobře, bude to regulace toho domu, to beru, ale jak potom dostanete dohody s Koopem, že do toho domu půjde, anebo že to bude ochotný nějak zafinancovat? Nebo respektive on bude chtít zaplatit výkup toho stávajícího obchodu? Jako existují nějaké plánovací smlouvy, já nejsem už advokát, který toto řeší, čili to už potom musí řešit zase profesionálové v jiném oboru. No. Chci tím jenom podle tomu, že by to mělo ta soutěž zohlednit, tady tyto jako komplikovaný, řekl bych, právní stají. Ta soutěž v podstatě bude řešit tu zastavitelnost toho pozemku, kde mají být vjezdy a tak dál, obsluhu, výšku a tak dál. A potom my už můžeme říct, co by v tom objektu mělo být a stanovit ty podmínky. Ale prvně samozřejmě musí být shoda. Kdyby do toho měl vstupovat nějaký soukromý investor, tak na to musí být vůbec politická shoda. Jo? A to teda předjímáme hodně. Takže to je opravdu věc do budoucna. Dobře, děkuji. S tou propojkou, ta propojka si myslím, že by tomu náměstí velice ulevila dopravně, protože si jenom všimněme, když jedou ty auta, které křižují náměstí, tak většina aut jede do sídliště. Jo, takže ta propojka vlastně by tomu náměstí velice ulevila a za co bych se přimlouval by bylo, aby od školy Holcovy, od Orlovny, až vlastně po Šimáčkovou ulici byla třicítka pro ty auta. Aby my jsme takhle také sklidnili tu dopravu, si myslím. Tam je několik úskalí. Ano, propojka by snad měla být zhruba v té době, kdy my bychom mohli mít projekt tady na tyhle věci. Ale s tím skleněním dopravy je problém, že tam jezdí hromadná doprava a tím pádem my musíme respektovat i názor třeba dopravního podniku, který jakoby odmítá, aby se zpomalovala doprava tímto způsobem. No, takže proto tam třicítka není na tom náměstí. A jenom s těma kamionama a s tou technikou těžkou, tak si jenom všimněme, když pojedeme teďkom dolů na náměstí, tak v tom... zálivu v tom kopci, tak většinou stávají dva kamiony. Jo, za značkou zákaz parkování nebo zákaz vjezdu té těžké techniky. Jo, tak tohle by si myslím, měla taky policie nějakým způsobem řešit. Jo. Pokud ten řidič tam třeba bydlí, tak tam může parkovat. S kamionem. Je to taková interpretace, no. To možná je reakce na to. Dobrý večer, já si dovolím reagovat jako člen bezpečnostní komise. To odstavování kamionů jsme opakovaně řešili. Je to opravdu tak, že ve chvíli, kdy tady ten kamion nějak bydlí nebo řekne, že jde na návštěvu a má povinnou pauzu, cokoliv, tak prostě parkovat může. Bohužel je to tak, policie s tím nic nenadělá. Bavili jste se o verzi B2, B1. U verze B1 jste říkali, že propojka nebude, že bude platit spíš verze B2, to znamená, že bude ta křižovatka odloučená, tak která verze teda bude preferovaná? Preferovaná varianta v té odsazené podobě té křižovatky, to znamená v našem návrhu B2. Že ty jste se bavili o propojce, že by... Ne, to je jiná propojka. Já předpokládám, že jste myslel propojku nad Lidlem u retenční nádrže mezi Novolišinskou a Trnkovou, která by měla odvést část dopravy právě z náměstí, až bude. Ještě nějaké další dotazy, připomínky? V podstatě jsme skoro vyčerpali čas, který jsme měli vyčleněný na tuto debatu, což je asi hodinu a půl. Takže pokud nejsou už další připomínky, tak já vám děkuju všem, že jste se zúčastnili. My se pokusíme všechny samozřejmě návrhy nějakým způsobem ještě zapracovat do té studie a
všichni budete informováni samozřejmě různými médii a veřejnými kanály o tom, co se bude dál dít. Děkuju a přeju pěkný večer.